Společnost Handle Reality má tu čest vám ve výhradním zastoupení zprostředkovat prodej naprosto jedinečné nemovitosti v Býtěticích. Na parcele o rozloze 10 874 metrů čtverečních nalezneme tuto rozlehlou usedlost, jež byla zcela nově vystavěna na místě bývalého statku. Tento átriový dům s dvěma kovanými branami nabízí 1360 metrů užitné plochy a uprostřed átria pak 600 metrů velký vnitřní dvůr. Ten je dlážděný kamenem z místních zdrojů a nabídne posezení, téměř dokončený bazén či venkovní krb taktéž z místního kamene. Jeho bezpečnost stráží sledovací systém 8 kamer. Hned za vchodem nás uvítá společenský prostor, jež na téměř 200 čtverečních metrech nabídne na míru stavěnou, celodřevěnou kuchyň s kompletním vybavením, a to dvěma americkými lednicemi, elektrickou troubou se sklokeramickými deskami či myčkou, a to vše značky Baumatic. Přímo z tohoto nadstandardního prostoru je přístup k vnitřnímu bazénu, jež je od společenské části oddělen skleněnými posuvnými dveřmi. Přístup na dvůr zajišťují velké prosklené dveře, které doplňují francouzská okna do všech pokojů. Díky nim mohou tyto velké vzdušné prostory vyniknout svou krásou a elegancí v denním světle. Moderní koupelna se sprchovým koutem, toaletou, bidetem a vlastním boilerem je jen jednou ze čtyř takových, jež v této nádherné nemovitosti najdeme. Koupelny jsou přiřazeny k ložnicím, které jsou tu také čtyři. Místnosti jsou, jako celý dům, velkoryse pojaty a nabízí 7,5 metrů vysoké dvojité protipožární stropy se zabudovanými LED zářivkami. Z kuchyně se vystupuje po kovaném uměleckém schodišti do horního patra, částečně otevřené galerie o celkové ploše 244 metrů čtverečních. Zde naplno vyniká krása dřevěného trámoví, jednoduchého, přesto velmi silného designového prvku, jež s těmito moderními vzdušnými prostory silně koresponduje a dodává jim domácí tvář. Horní patro hostí jednu z ložnic s přilehlou koupelnou, zázemím a šatnou. Dům vyniká extrémně dobrou statikou díky zapuštěným železobetonovým pilířům v obvodových stěnách a nabízí tak spoustu možností vestaveb a nástaveb. Také je z části zasekán do skály kvůli prostoru, což přináší příjemné závětří a v zimě ochranu před sněhem. Šaten je v domě také hned několik a věřím, že při pohledu na ně nejedno dámské oko jásá. V jedné z ložnic je dokonce příprava na v místnosti volně stojící vanu. Ne všechny prostory jsou v domě plně dobudovány. Veškerý materiál k tomu potřebný, ale čeká připravený v určených místnostech a rozsah zbývající práce je pouhým zlomkem té už odvedené. Spodní patro krom hospodářských místností, prádelny a již zmíněného nabízí i obývací halu o velikosti 250 metrů čtverečních s krbem a částečně odděleným prostorem pro velkolepé domácí kino. Výstavba usedlosti byla do detailu promyšlená a její nadstandardnost jen potvrzuje použití těch nejkvalitnějších materiálů, jako například italských designových dlaždic, jež zdobí podlahy. K těm se váže i vytápění této nemovitosti, jež je inteligentně právě v podlahách. S ohledem na ekonomiku provozu nabízí zónovou regulaci, napojení na dvě tepelná čerpadla vzduch-voda, která jen čekají na zasazení, dále solární panely či jako zálohu elektrické kotle. Poslední částí je pak téměř 150-metrová garáž pro 6 vozů. K domu náleží dalších 142 000 metrů pastvin, na nichž najdeme i 200 let starý chráněný javor či vrtanou studnu s pitnou vodou. Dále je zde i možnost odkoupení lesa, jež zabírá zhruba 4 hektary z této malebné výsky.
Býtětice jsou malou obcí ležící 5 kilometrů od Pelhřimova. Tento konec Vysočiny, vzdálený zhruba hodinu autem od Prahy, nabízí trvalé bydliště zhruba 40 obyvatelům, což jen umocňuje pocit panenské přírody. Jestliže vás tedy láká bydlení v luxusní nemovitosti pro náročné s dostatkem klidu i soukromí, neváhejte pro více informací či sjednání prohlídky využít uvedený kontakt.